Ahoj, tady Břeťa Šípek z CFAN. Já mám pro vás skvělou zprávu. Všichni, kdo se modlíte za naši akci v Budapešti, my jsme dnes začali tisknout tuto brožuru. Ta brožura se jmenuje Reckless Love. V češtině by to znamenalo bezhlavá láska. Je to brožura o té bezhlavé boží lásce, která miluje marnotratné syny a marnotratné dcery. My tiskneme 500 000 těchto brožur a plný kamion, 35 tun brožur přijede do Budapešti a my je chceme rozsít a roznést po celé Budapešti. Prosím vás, modlete se s náma, ať ty brožury přijdou na úrodnou půdu, ať jsou lidé zasaženi a přitáhnuti zpátky k Pánu Ježíši. A pokud můžete, podpořte nás finančně, protože toto je velká práce a my chceme, aby skutečně toto velké město bylo zasaženo Boží mocí.